Čau. Tradičně cigáro, kafe a humus hadry. No, dneska nás čeká tohle. Dáša. Musíme udělat si polosu už konečně. No už trošku umírá. Takže čeká nás poloosa a spojovačky. Jdeme na to. No, a když sundáte přední kolo a kouknete se tadyhle dolů na tu příhradovou konstrukci, tak si řeknete, kurva, ty tohle ani nejde rozebrat. Je to prostě koncept ze 60. roku, tohle to je vlastně ta náprava, bo ty dvě polonápravy, to jsou vlastně, to je vlastně ještě původní Dacia 1300 klasická, koncept ze 60. A ty Rumuni to za 40 let nebyli schopní nějakým způsobem upravit do nového století, takže je to opravdu strašný. Dole Y-nový rameno a oproti 1300 je zpevněný, protože ze spoda je zavařený ještě jedním plechem. Jinak 1300 měla vlastně tady ten tvar té podkovy ze zboru, byl normálně otevřený. Tady je to zavřený. A nahoře jenom takhle jednoduchý rameno. A proti pohybu dopředu dozadu je zajištěný tadyhletím příčníkem, který je tadyhle v karoserii vlastně přes ty silen bloky. No, takže to má dva slislý čepy, přesně tak, jak se auta dělali dřív. Tadyhle jsou ty spojovačky, o kterých jsem mluvil. Jo, tadyhle tu gumu vidíte, co tam už je vylezla. Ta spodní je dobrá, ta horní už je skoro pryč. Na druhé straně myslím, že už chybí úplně. Já uvidím, já to takhle nahoře snad povolím v tom rameni, vydám to ven a když to horní uložení ještě bude zdravý, tak tam dám takhle nový silen bloky, oba dva asi, vrátím to tam, když to horní uložení bude v prdeli, taky vyměním ty spojováky, teda ty spojovačky. No a tohle je přesně konstrukce polonápravy, na kterou potřebujete velký klíče, ještě větší pajcry a opravdu velký kladiva, abyste dostali ven třeba tady ten spodní čep svislej. Protože ten, když nevyndáte, tak nevyndáte samozřejmě ani tu polosu. No, je to mongol. Nejdřív zkusíme vyndat čep řízení a pak ten spodní a pak zkusíme vyndat tu polosu. Třeba to spodní rameno, to Y-nový, to drží na takovém obrovském svorníku dlouhým, ten je dlouhý, asi 30 cm. Horní rameno, to jednoduchý, to už je jenom na šroubu, který je dlouhý asi 15 cm, nebo 10 možná od oka, nevím. No a pak je tady ten šroub, ten začíná tadyhle, drží na něm tlumič a pak na něm drží ty spojovačky. Takže je to materiál. Tadyhle je torxový šroub na sundání kotouče. To taky chci zkusit sundat. Netuším, jestli to půjde povolit.
A pak samozřejmě, tady jsem si do toho kopnul. A pak tady jsem řetil ten systém toho brzdiče. Díky, já to otočím trošku. Ten hrozný zvuk té řízení, který už je načatý. Tak. Tohle je to taky moc pěkný kousek. Tadyhle jsou vlastně tyhle ty malinký závlačky. Jo, tadyhle dole je taky a pak je z druhé strany ještě tadyhle samozřejmě. Se to chudák nemá kam zaostřit. Ty se vyndají a tadyhle ty klínky, víte, ty hokejky, ty se z toho vytlučou dole nahoře a pak to jde vyndat. Samotný ten brzdič. Já jsem ani nekoukal, jak která strana je zabržděná. Protože ono se to v tom samozřejmě má hejbat. Prostě jak vidíte, tak tady na té straně pístky nejsou. Že pístek je jenom z druhé strany, takže tadyhle v těch místech by se to mělo nějakým způsobem hejbat. Ale jak moc se to hejbe tady, to nevím. Nevím, kdo tady naposled ty brzdy dělal, ale... No teoreticky by to mělo být víc obržděný tady zvenku, kdyby se to, teda vlastně jo, zvenku, kdyby se to nehejbalo, ale tam je ještě destička poměrně slušná. Tak uvidíme, až to rozeberem. No to dáci je měli vždycky jakýhle obrovský pružiny přední. To je péro jak hovado. No. A je strašně napružený, samozřejmě, to je, já když jsem je potřeboval vyndat z toho auta, když jsem měl 15 Renaulta, tak to bylo fakt za trest. Pera od kombajnu, tak jo. No a tadyhle, nevím, jestli jste viděli, ale tadyhle je roztažená ta manžeta, to je ten důvod, proč vlastně už se mi ozývá ta polosa, je to zase na druhé straně. A to teď, jo, tadyhle, taková rozklebená, takže to potřebujeme vyměnit. Takže proto to musí jít ven. Takže poloosu máme hotovou.
Uvidíme, jak dlouho to vydrží. Ona ta Palausa už vážně není nic moc. Takže ta venkovní strana už jako má vůli. Jo, už má vůli, už to cvaká. Dal se tam nový mazivo, to jste viděli už na obě dvě strany, že tady ta strana sice nebyla protažena, ale toho maziva tam taky bylo málo. Takže tady pytlik maziva, tady pytlik maziva a uvidíme, no. Až se škubne, dáme tu novou. A o ty si taky můžeme něco říct. To jsou tady ty dvě krabice, já už jsem vám je ukazoval. Já tu polosu hodím sem. Není úplně totožná. Takhle ta část je samozřejmě jiná. Tohle to má menší průměr než takhle ta hlava. Jinak tohle to je stejný. Pak samozřejmě tělo a ty samotné poloosy, je to jiný průměr. Dacia vyráběla tyhle, potom přišly tyhle a jak jsem se dozvěděl, tak montovala jakýkoliv, jaký zrovna měla. Takhle z těch dvou průměrů. No, druhá strana je taky trochu jiná. Tohle je ještě ta stará původní poloosa kulatá z toho plechu. Tohle to už je takový hezčí kus. To už je z kusu železa v podstatě, nebo z kusu oceli vyrobený na mašinách, který to obrobějí. Má to samozřejmě jeden problém. Tahle poloosa a to, že nemá díru na ten čep, jako má tahle cta. Takže je to vidět, je to vidět. Tahle ta tu díru nemá. Ono totiž, na těch poloosách je napsáno Dacia Pickup. Ale podle těch čísel, co tady jsou na tom, na té krabici, jsou obě dvě poloosy z Dacia Solenza. A ne z pick-upa. A to je asi ten důvod, proč tady není ta díra. Takže dodavatel měl trošku zmatek, ale já se nedivím, protože v těch náhradních na Dacia má zmatek každý, kdo se té Dacia opravdu nevěnuje těmhle těm starým kouskům. Protože vyznat se v náhradní díle na Dacia opravdu za trest. No, tuhle tu budeme mít připravenou jako náhradní a až tahle ta umře, tak se prostě tadyhle v té vyvrtá díra na ten kolík a nadáme tam tuhle. Ona ta díra není nic zásadního, jde jenom o to, aby, když to nám dáte na ten tisíci hran, tak aby se to nestahlo z toho, na nic jiného tam ten kolík není. No, je to hodně starý řešení, když se to dělá volodí. Nějak poloosa teda použitelná. Jaký moderní kus, pěkný. No druhá poloosa, ta kratší, jak nám již určitě ukazoval, ta ku podivu díru na kolík má. Přestože to je taky na Dacia Solenza. Tak vypadá úplně jinak než tamta a jinak než tahle. No, pak to tělo je trojúhelníkový, tak jako podivně. Vlastně a tahle ta strana je zase stejná jako takhle na té staré poloose. Jak to má stejný průměr. Nevím, tam fakt prasili ty poloosy, ty vole, co zrovna měli, tak to do sebe nějak nacvakali a bylo to hotové. No. Zásadní byla jenom dílka a dílka té hlavní tyče a nazdar. No, to tak, no, prostě Rumunsko. Při poloosu schováme. Mimochodem Dacia Solenza se vyráběla od roku 2003 teda, od roku 2003. To dáme taky do říčky. A teď tady máme ty spojovačky. Tohle je ten nový kus, tohle je ta původní. Vidíte, že vyrobený už je to jinak. Tato to už je vyrobená takovou tou klasickou dnešní metodou. Trubka, přivařená tyč. Tohle je ještě původní. Tady vlastně vařenýho nic nebylo.
Tohle je vlastně slisovaný, tadyhle dva kusy plechu k sobě a pak do toho zastačili tadyhle tu tyčku a ta se tam taky nalisovala a to bylo všechno. Zázrakem, ku podivu, tadyhle ten silen blok středový není ani vymačkaný, což je takový zázrak, ale prostě dát se je vydrží vážně hodně. Já bych řekl, že ty spojovačky jsou fakt ještě originál. Tady jsou okrát vydřený větší díry, jak už tam nebyly ty silen bloky. Vyjknutej, ten roztržený silen blok. No a zdar. No, pěkný to je. Takže tohle je dokonce ohnutý, jak už tam nebyl silen blok. Takže tohle to srovnáme. A pak tam dáme tadyhle ty filetácký silen bloky. A uvidíme. Zajímá mě, jak to bude fungovat, takže podle mě to bude pořád stejný a nikdo ten rozdíl nepozná. Akorát jediný co, takže by tohle je kratší než tohle. No, tyhle ty jsou placatější, jsou širší a jsou placatější, takže kdyby náhodou nám chyběl tady nějaký milimetr, tak bychom prostě takhle pod to dali podložku, na to teprve dali tohle a to samý z druhé strany pod matku, není na tom nic, jako, co by se vlastně co by se mohlo pokazit. No a tyhle cty ho zase strčíme do krabice a zatím tady necháme na díly. No, takže uvidíme. Ono musíme srovnat nějak decentně a bude. Třeba takhle bychom to mohli malinko porovnat. Tak, teď už jsem tady z té druhé strany. Zase to jak nový, skoro teda samozřejmě. No a teď když bychom tam dali tohle a tohle silen blok tohle, tak by nám to víceméně mělo pasovat. Tadyhle mezi tím bude ještě ten stabilizátor. Takže možná, že bychom na obě strany mohli dát pěkně po jedné podložce, což je desítka. Kde si podložko? Pevné podložce, čímž nic neskazíme, a naopak, ono se to tím aspoň zpevní. Takhle. Tady máme druhou nějakou slušnou pozinkovanou podložku. No, takhle to tam našroubujeme, utáhneme to a myslím, že dobré. Musíme udělat samozřejmě druhou stranu, že na druhé straně tady byl takhle žvejklej silen blok a na druhé straně myslím už úplně chybí ten jeden. Takže tadyhle máme ještě jeden náhradní, ten je funkční. Tenhle hodíme do pytle. No a je to. Fakt jsem jako divizna trošku, že tadyhle ten, že tohle není vymačkaný, to fakt drží jako hovado. No, ale prostě dát si je, no. To funguje. Já jsem dát si je mýval klasickou 13 stovku a pak jsem mýval Renaulta 15.
teda kdo neví, tak Dacia je vlastně Renault 12 a já mám ještě Renault 15. Vlastně dva jsem mýval, s 13 motorem a pak se 16 motorem. Super auta, ty podvozky jsou vlastně stejný na tom. A přesně tuhle činnost už jsem dělal, už jsem měnil polosu na tom Renaultovi. Jak se říká Renault. No a protože už je hrozně hodin venku, už to vypadá takhle. Jinak řečeno to má jako v prdeli, takže pokračujeme zítra. Kolik máme hodin? Tamhle jsou hodiny, tamhle kolik je? 3:15. Ty vole. No takže hodin spousta, jdu bydlet. Večerat, pomodlit, spát, tak zase zítra. Pa.